Dneska se mělo něco stát. Pro ty, co by nevěděli, tak nám Valve před týdnem ve středu přes jejich oficiální účet CS2 napsali, co děláte příští středu. Za dva dny na to napsali Counter Strike Global Offensive a připnuli k tomu, dejte nám vědět vaše nejlepší vzpomínky na CS Gočko, který včera obrovskou hromadou retweetnuli. Takže asi tužíte, co se dneska mělo stát. Mělo být CS2, ať už full version nebo open beta. No ale jak my už teď víme, zatím se to nestalo, ale já vás chci uklidnit, borci, nebojte se, jak asi víte, všude na světě není stejný čas. Takže tady pořád máme několika hodinový okno, ve kterém to ještě může být. Co tak matu, tak Valve většinou ty updaty dává kolem jedný až druhý ráno, takže je dost pravděpodobný, že za 10 hodin tady bude mít tu CS2. Zároveň včera nám na CS2 účtu změnili úvodní fotku na jednoduchý text Down of the Final Day, což je něco jako úsit posledního dne. No a dneska asi před 10 minutama co tohle točím, tak nám to změnili znova. Vyměnili barvičky, takže teď pozadí je bílý a text je černý a zároveň trošku změnili text. Už to není úsvit posledního dne, ale úsvit nového dne. Což by teoreticky mohlo znamenat, že dneska, jak vlastně skončí dnešní den, po té půlnoci, tak kolem ty jedný až druhý by tady ta C2 mohla konečně být. To jenom taková moje dedukce, samozřejmě není to stoprocentní, ale když se podíváme na to, co vám dneska bylo s má, tak minimálně na mě to působí už jako takový troll a trošku i malinká provokace hráčů, dalo by se říct týzování, jelikož dali update, který měl nadpis today, neboli dneska, že jo, a po minutce od tohohle updateu, který přijali, tak ho hned odstranili. Reálně byl přijat jenom 48 sekund. Po půl hodině od tohle updateu odebrali další složky. No a dneska kolem 6. ráno udělali ještě spoustu změn. Sám v životě se neviděl Valve, aby byli takhle živý, a za jeden den udělali tolik změn, odebrali toho a přidali toho tolik. Takže tohle bych vydal 100 pro hlavně teda tu složku s tím today, jako takový hint, že dneska je prostě ten den D. Sponzorem dnešního pořadu je market.csgo.com. Jedná se o oblíbený market CSGO, s kterým mám proběhne tam přes 100 000 obchodů denně. Právě updateovali na zbrusunový design a dokonce přijali nový vylepšení a to konkrétně vyhledávací nástroj. Jelikož nyní můžete například zvolit filtr levnější než na Steamu a prostě nakupujete skiny od ostatních uživatelů mnohem levněji než na Steam Marketu. Pokud byste začali prodávat, stačí stáhnout jejich oficiálního klienta nebo rozšíření do vašeho vyhledávače, to doporučuju víc a to vám garantuje, že vás nikdo nemůže oskemovat. Prodání vám stačí pouze jedno kliknutí a to s extrémně nízkými poplatkama, které jsou 5%. Jakmile prodáte váš item, okamžitě se vám to přište k vašemu balancu a odsud už jen vyberete přes jakou službu to chcete vybrat. Dokud tam právě probíhá giveaway o 30%, rukavice, takže pokud máte zájem, rozhodně se běžte zapojit. Pro ty, co se vlastně ptali, co se stane s CS Goučkem, jakmile oficiálně vyjde full release CS Jako jelikož jsem se divil, až kolik lidí to vlastně neví, tak CS Vojka přemaže CS Goučko. A vlastně v Goučku vy si už nebudete oficiálně moc zahrát žádný kompet. Potvrdili nám, že pro videoeditory nebo něco takového, tady bude furt dostupný CSGO Demo Viewer a že na vaše demíčka se budete moc podívat i v CS Goučku, kde by někdo měl rozpracovaný nějaký větší projekt a oni mu prostě smazali přístup k tomu Goučku, tak by to bylo docela kudla dozad, co si budem. Ale jo, pokud máš koupený CSKO, máš tam ten Prime účet, tak si CS2 nebudeš muset kupovat a plno to přejde z CS Gočka. Ovšem, rád bych zdůraznil, že teď nejspíš na 99% nevíde úplně full release. Spíš to bude něco na způsob open bety, že prostě kdo si to bude chtít zahrát, tak bude moc. A to vyskakovací okénko, který vám vlastně dává na výběr, jestli chcete zapnout Gočko nebo CS2, bude vyskakovat už úplně pro všechny, kdo si kdy koupili Prime účet.